to dobrodružství, které vlastně se dneska jakýmsi způsobem završuje a začalo asi před 8 lety, je tu docela dost komplikovaných věcí. Vidíte, že je to v zátopové zóně, je to u řeky, přemýšlet na to, jak to všechno dostat. A já musím říct, že pan Skopalík do toho vnesl obrovské množství invence a já jsem mu za to hluboko vděčný. Nastala soutěžní záležitost, kde já dneska zpětně ze dvou důvodů můžu říct, že jsem velmi rád, že jsme si vybrali firmu PSG. A to je dvě věci, které se nám postavily do cesty. Nemůžu ani říct věci, spíš hory obrovských problémů. A to je COVID a to je válka na Ukrajině. Mělo to na to s realizací velký dopad. Chtěl bych poděkovat především Juříkovi, že si nás volil. Jsem nesmírně rád, že jsme dokázali tuto stavbu dokončit do zárného konce, takže tady jsme byli pozváni tento den a můžeme tady se společností Cross oslavit jejich nové sídlo. Ta plocha pro představu toho přízemí je 2100 metrů čtverečních, pak je to po 2000 metrech čtverečních. Na střeše potom si představte zelenou plochu a nějaké terasy. Zakončeno je to potom vertiportem. Co je tady špičkové, co máme velmi kladnou zpětnou vazbu, tak jsou ty indukční jednotky. Jsou bezprůvanové, nejsou to takové ty fenkoily, které jsou v klasických kancelářských prostorech. Máme tady vlastně různé segmenty, které se věnují výrobě a montáži čtyř různých technologií, jsou to parkovací systémy, telematické systémy, vážení za jízdy, řízení křižovatek a meteo stanice. Co nám hodně zefektivnilo skladové hospodářství, tak jsou dva Carrexy. Měl by to být systém bez inventury, tak jsme sami zvědaví. Bylo to skutečně dlouhodobá záležitost, přestože ta stavba jela velmi, velmi na dočekávání rychle. A já jenom na závěr chci říct, že PSG v tomto případě dávám krásných kulatých 99% a takové hodnocení ode mě ještě nikdy nikdo nedostal. Tak si na to připijeme. Přeji, ať se vám tady hezky pracuje a ty výkony pouze porostou.